kdy náhodou, jo, tak... Neškráp. Ne, dneska to bude všecko na knáp, musíme fakt jako na tom hrábnout a už to přežijeme, už to za chvilku budeme mít, doufám, za sebou a dobře to, držme si pěsti, aby to dobře dopadlo, no a nemám vás rád, no. No, do 12 musíme naložit trup, tak aby byl umístěný na podvalu, protože ve 12 hodin musíme přerušit práce. Teď vlastně čekáme taky, protože odlítá letadlo, tak jeřáby musí být spuštěné, musíme počkat na odlet letadla. Čekáme i na příjezd toho podvalníku nebo té soupravy, která, na kterém ten trup vlastně pojede. Jo, a to bude, sami jsme na to zvědaví, jak to bude vypadat. No a v momentě, jak to přijede, tak chlapi začnou se chystat na zvedání trupu. Zvedneme trup a potom vlastně pod to najede celá ta souprava a bude se to pomalu usazovat, ukotvit, a aby to bylo zajištěné, a potom se na tom budou dělat ještě další práce, umisťovat loga sponzorů a podobně. Letouny TU-154 sloužily armádě České republiky do roku 2008, kdy je vystřídal současně působící letoun a Airbus A319C. A troufám si říct, že pro mnoho lidí, kteří na nich létali nebo kteří s nimi měli co dočinění, je dnešní převoz nebo dnešní nakládka srdeční záležitost a pevně věřím tomu, že mnoho z nich se přijde do Kunovic na nově otevřený letoun TU-154 podívat. Velitel 24. základny byl velmi schovývavý a chápal to jejich nadšení, takže se jim snažil víc říct nejenom co se týče povolení vstupu, ale například i zanechání tojtojek. To jsou takové běžné věci, které jim samozřejmě prospěly a velitel prostě chápal, že jim ten život usnadní, co to půjde nejvíc.